Vrátí se Mourinho do Premier League, v dnešním videu si zhodnotíme situaci Emeryho, řekneme si kde je hlavní problém, podíváme se na případný nástup Mourinho, jak by pod ním vypadal Arsenal, koho by on koupil a zda je správnou volbou. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Jo a mimochodem vyšel náš cool fotbalový merch, takže pokud chcete cool dárek na Vánoce, tak odkaz mi je v popisku videa. V první řadě je potřeba si říct, že Arsenal není ve vůbec dobrý situaci. Z posledních pěti zápasů dvakrát prohráli a třikrát remízovali. Na druhou stranu jedna prohra přišla na hřišti Liverpoolu, navíc až v prodloužení. Druhá teď s Lestrem, který má ale fantastickou formu a v Premier League je zatím druhý, takže ani jednu prohru nevidím jako extra selhání, které by se rovnalo nějaký senzaci. Samozřejmě remízy na hřišti Palace, Vitolie nebo doma z nejsou ideální, ale jak už jsem psal, dvě byly na hřišti soupeře a Vols taky nejsou žádní nazdárci. Tím celou situaci nechci vůbec zlehčovat, Emeryho svěřenci určitě měli nějaký zápas vyhrát, ale pouze jsem chtěl poukázat, že to není taková tragédie, jak se na první pohled může zdát. Každopádně, co už nějak neobhájím, je celkové postavení Arsenalu v tabulce. Momentálně jsou až šestí, což na ambice samozřejmě nemůže stačit. Zvlášť s přihlednutím na to, že Tottenham i Manchester United se také trápí a jsou v tabulce až za Arsenalem. Emery se sice situaci snažil zachránit se šakou, kterého fanoušci nemají rádi, takže toho využil, když Šaka udělal chybu, aby mu odebral kapitánskou pásku a nedávno proběhlo médií, že si už za Arsenal dost možná nikdy nezahraje. Klasický politický rozhodnutí kvůli tomu, aby na svoji stranu získal fanoušky a trochu si zlepšil současnou situaci, která není vůbec pozitivní a Arsenal se v poslední době vůbec nedaří. Případ Šaky se snažil pouze využít ke zlepšení vlastní situace v očích fanoušků. Můžeme vidět, jak moc důležitý je status. Arsenal je obod před United Přesto se řeší pozice Emeryho, ale na soušera se nic neříká, protože je to legenda a ve studiu má kamarády, kteří ho chrání. Evidentně ambice Arsenalu a United se zkrátka změnily. Neumím si představit před třemi lety, že by United byli v tabulce za Arsenálem a řešil by se vyhazov trenéra Arsenálu a ne United. V tu dobu by to bylo naprosto nepředstavitelné vzhledem k rozdílným ambicím obou klubům. Dnes se však realita změnila a už i Arsenal má větší ambice než červená část Manchesteru. Hlavní problém Arsenalu vznikl už v létě. Nekoupili totiž stopera, respektive koupili Davida Luise, který pouze doplnil dvojici Mustafi Sokratis, abych to řekl slušně, kvalitativně hráči, kteří nejsou na té nejvyšší úrovni a sráží Arsenal dolů. Do středu obrany sice koupili Salibu ze San Etienne, jenže ten ještě rok zůstal na hostování ve Francii, takže znovu se nic nevyřešilo. Do ofenzívy sice přišel hvězdný Pepe, ale paradoxně se místo stoperů posílil levý Bek v podobě Tierneyho, což je hráč s velkým potenciálem, ale zároveň na postu, kde si nemyslím, že Arsenal zrovna potřeboval posílit. Vlastně kvůli jeho příchodu následně odešel Montreal. A v neposlední řadě v základu je Kolašinač, ho považuji za vysoce kvalitního stopera, přestože směrem do zádu má nějaký problémy, ale ten hlavní problém na stoperu se ignoroval a opravdový řešení v létě nepřišlo. Zkrátka přišel Tyrny, který sice zlepšil post levýho beka a přišel Pepe, který extrémně zlepšil ofenzíbu, nebo zatím nepodává taky výkony, ale vidím v něm obrovský potenciál, ale nevyřešil se ten hlavní problém, což je střed obrany. Jinak si nemyslím, že by Emery dělal nějaký extrémní chyby. Samozřejmě u každého najdeme několik věcí, které by se daly dělat lépe, ale to najdeme u každého trenéra. Realita je ale taková, že v létě za posily utratil 152 milionů euro, ale výsledkového zlepšení jsme se od minulé sezóny nedočkali a židle pod Emerym už pevná v žádném případě není. Hlasitě se mluví o jeho vyhazovu a jedním z možných nástupců by mohl být právě Jose Mourinho. Vzhledem k tomu, že se Mourinhovi v poslední době příliš nedaří, když ho po velké krizi vyhodili z Chelsea a následně neuspěl ani v Manchester United, tak je otázka, zda by byl správná volba. Ale z pohledu Premier League by to určitě byla skvělá vzpruha a zase by se dělo spoustu zajímavých věcí. Pokud se na to podívám více odborně, tak o Mourinhovi nejsem momentálně úplně přesvědčený. Věřím mu, moc rád bych ho viděl zpátky v Anglii, ale na druhou stranu má své mouchy a je otázka, zda se už dokázal poučit a k novému angažmá přistoupí trochu jinak. Pokud znovu nastaví válečnou atmosféru a bude chtít bojovat se všemi okolo sebe, tak už nevěřím, že může uspět, ale pokud poupraví svůj styl práce a především omezí šíření negativity, tak věřím, že by mohl být skvělou volbou. Být v kůži Arsenalu, tak bych to asi risknul, protože kdyby to vyšlo, tak Mourinho je jeden z mála trenérů, kteří je dokáží dostat zpátky na vrchol. Na druhou stranu je tam zkrátka dost velký risk. Pokud se teď podívám na kádr Arsenalu, tak je mi jasný, že první, co by Mourinho požadoval v létě, jsou dva noví stopeři. Celkově si myslím, že by si vyžádal tři nový hráče. Pokud se podíváme na léto, tak jsme viděli, že Arsenal měl dostatek financí, vždyť pouze za APP ho byli schopni utratit 80 milionů euro, takže peníze jsou a Mourinho je jeden z těch manažerů, kteří si o ně řeknou, aby z toho mohl vytvořit opravdu kvalitní kádr. Co se týče stoperů, tak bych očekával příchod dvou. Vím, že po sezóně se k týmu má připojit ještě Saliba, který mu je stále pouhých 18 let, ale letos odehrál kvůli zraní pouhý 4 zápasy v League One v základní sestavě. A příliš nevěřím tomu, že by Mourinho vsadil na kluka, který mu je 18 a nikdy ho netrénoval a relativně ani není pořádně vyzkoušený. Jo, Mourinho dokáže dát šanci mladým talentům, ve své kariéře už to ukázal několikrát, což je mimochodem médií přehlíženo a stále se říká o tom, že on nedává šance mladíkům, což není pravda, ale musí v tom daném hráči vidět dostatečnou kvalitu a správnou mentalitu. V tom momentě mu dá šanci bez ohledu na věk. Krásným příkladem je Varán, který se v podobném věku dostal do základní sestavy Realu Madrid a to tam byl Ramos s Pepem. Co se týče konkrétních men, dovedu si představit, že by se Mourinhovi líbila stoperská dvojce Konaté Diop. Silově velice dobře disponovaní fotbalisti, navíc rychlostně nadstandardně vybavení a na první pohled si můžete říct, že na Mourinha nejsou dostatečně zkušený. Ale pokud hráč má kvalitu, tak šanci pod Mourinhem dostane bez ohledu na věk. A vzhledem ke zkušenostem Manchester United, kde stopery nedostal, si dovedu představit, že právě stoperská dvojce by byla první a největší podmínkou kterou by před podpisem smlouvy v arzenálu chtěl mít potvrzenou. Nedokážu si představit, že by vzal v práci v arzenálu, bez toho, aby dostal slib, že se kompletně vyřeší stoperský post. Kraje obrany posilovat netřeba, tam už je kvalita dostatečná. V defenzivní záloze je Lukas Torreira nebo Genduzi, takže znovu kvalitně vyřešený post. Navíc jsou to hned dva hráči na jeden post, takže se můžou střídat. Jako tvůrce uprostřed hřiště by mohl zůstat Sebajos, ve kterém vidím velký potenciál, že by se mohl prosadit a dlouhodobě být jeden z tahounů arzenálu. Zároveň se jedná o kreativního hráče, kterých je v kádru Gunners v záležní řadě minimum a jako jeden z mála, tak dokáže propojit zálohu s útokem. Vedle něj bych postavil třetí potenciální posilu Murína Milinkoviče Saviče. Bojovného středního záležníka z Láci a Řím typově je to přesně hráč, kterého Mourinho miluje a osobně jsem očekával, že ho koupí už při působení v Manchester United, ale pravděpodobně se tehdy nedokázali domluvit na penězích s Láciem. Teď už to vidím jako reálnější. Myslím si, že po několika letech by ho, ho i mohlo pustit a trochu oživit svůj kádr. Zároveň pro zálohu Arsenalu by to bylo obrovský posílení, protože by získali fyzicky silného hráče, který je velice silný při bránění, ale zároveň dokáže být na pozici záložníka nadstandardně produktivní. Není to sice žádný tvůrce hry, ale od toho by byl na hřišti Sebajos, případně Pepe z o křídla, ke kterému se ještě dostaneme. Ofenzivní trojici bych teda už nějak extra neměnil, pouze bych upravil roli pro Pepeho, více by se z pravýho křídla stahoval do středu hřiště a plnil by spíše roli záložníka než útočníka, protože přece jenom na hřišti už máme Lakazeta s Aubou, takže není potřeba další hráč, který se na sílu bude tlačit do koncovky. Tím nechci říct, že by neměl go dávat goly, že by neměl střílet, že by se neměl dostávat do poslední nebo do finální třetiny hřiště, to samozřejmě všechno ano, ale Farznalu je mnohem víc potřeba hráč, který dokáže šance vytvořit. I proto si můžeme všimnout, že jsem Sebajose hodil na levou stranu středového trojlístku, aby byla zabrána celá šíře hřiště. Z pravý strany by teda převážně tvořil Pepe, z levé naopak Sebajos, s tím, že by, když by se Pepe stahoval do středu hřiště, vznikl by prostor pro útočné výpady Bérina, který by měl úplně volný pravý křídlo. Tohle je varianta, kterou si živě dokážu představit, že by v Arználu mohla fungovat a zároveň by něco podobného mohl aplikovat Mourinho. Samozřejmě takovýchhle variant a taktiky je několik, záleží, jakým způsobem by Mourinho hrál, jaký hráče by chtěl využívat. Teoreticky pořád je v kádru Ezil, i když já si nemyslím, že by mu Mourinho dal nějak extra důležitou pozici. V kádru je Mikitarian, se kterým spolupracoval. Jsou tam mladí hráči na křídla, takže je tady fakt několik variant, se kterými Arsenal může disponovat, respektive Mourinho v Arsenalu by mohl disponovat. A Tohle si ale myslím, že ta ideální sestava klíčový by byly určitě stopeři a potom posílení středu hřiště dalším silovým fotbalistou, což by mimochodem pomohlo i stoperům, protože je tam další silový hráč, je to lepší pro defenzívu a já tohle vidím jako velice reálnou variantu. Ale dejte mi vědět vy do komentářů, jestli byste chtěli vůbec Mourinho v Arsenalu a pokud ano, jak by vypadala vaše sestava, se kterou by Mourinho mohl uspět a jaký nákupy byste udělali třeba vy na rozdíl od těch, který já jsem udělal. Tady v tomhle videu. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj, ahoj.